Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa a jak vidíte, tak dneska tady nejsem sama, ale jsem tady s Miss České republiky 2006 a Miss World, s Taťánou Kuchařovou, kterou já mám strašně ráda a je mi hrozně sympatická. A já jsem vám teda psala, abyste položili otázky právě na Táňu a já ji tedy pro vás dneska vyspovídám, což je mi neskutečnou ctí. Takže Táňa, já vás vítám na videu. A čtenářky se ptaly, to je zajímalo úplně nejvíc. Jak to děláte, že jste pořád taková usměvavá, pozitivní a udržujete si dobrou náladu, nebo to aspoň tak působí? Ne, děkuji, no, tak jsem taková. Myslím, že to je důležitý, je ten člověk byl pozitivní, aby na věci, k věcem přistupoval pozitivně. A myslím, že jsem je taková povaha, natura. Stejně tak, jako jsem velmi činorodej, pracovitý člověk, tak si myslím, že je důležité být prostě pozitivní a na všechno koukat tak trošku z té lepší stránky, protože pak vás to sežere, to si nesmíte nechat. To já si myslím taky, to je pravda. No a protože já mám teda blog o kosmetice, takže samozřejmě hodně se ptají na tu kosmetiku a strašně by všechny zajímalo, protože máte nádhernou pleť, což můžu potvrdit i zblízka, teda, že jste krásná. A tak by všechny zajímalo, co si jako, no ne, to je pravda, to jako, jakou používáte pečující kosmetiku, protože samozřejmě my všechny obyčejní ženy máme pocit, že když se to dáme taky, to máme taky jako vypadat tak krásně, jako i když jako, že to není úplně pravda, ale taky si máte ne, určitě ne, to jsou takový osvědčený triky. Já dlouhodobě spolupracuji se značkou Dermako, že pro Dermako používám, mám ho ráda, mají jak úžasnou pěstící, tak i dekorativní kosmetiku. A fakt jsou super, mají úžasnou masky, takže všechno, co vyživuje, regeneruje, je obrovský důležitý, obzvlášť i v mojí práci, nebo vlastně profesi, i modelky, tak je velmi důležitý, a i ty herečky samozřejmě, tak je velmi důležitý. Prostě regenerovat, pečovat tu pleť, odlečovat se pravidelně, fakt je to někdy prostě, že nechce se nám, ale prostě jako musíme, taky neříkám, že to je pokaždý, že se odlečím, ale prostě to důležitý. Ono pak s časem to hodně znáte, pleť, že je unavená a tak, takže regenerovat. Když se nemusím líčit, tak se nelíčím prostě vůbec, protože musím jenom napřu obličej krémem, hydratující věci jsou důležitý a čistící. A potom, pokud to jde, tak třeba i tu dekorativní kosmetiku používat takovou, aby úplně nezatížila. Vybrat si takovou, aby úplně nezatížila opravdu pleť. Takže teď je velký trend, že minerální úbyry a tak dále. To je super, že to je taková odlehčená forma, že to je lepší, třeba tolik nekryje, ale právě protože, když se o to vždycky staráte, tak nepotřebujete nic zakryvat, něčím se jakoby... Jako krásná pleť je základ, to je fakt, že ten make-up potom už jako, když ta pleť je špatná, že jo, tak stejně se s tím jako nic moc neudělá. Přesně tak. A navíc vám to jde i samozřejmě zevnitř, takže když si člověk udělá čas od času nějaký třeba detox nebo nějaký odlehčený dny, tak uvidíte, že to na té pleti obrovsky poznáte. Třeba udělat si opravdu detoxikační zeleninový dny, nebo pít třeba to vydržet a třeba jenom 3 dny pít třeba zeleninový ovocní šťávy. Jsou úžasné knížky na tady to téma detoxikace, jsou úžasné doporučení určitě v různé blogy. Jak se udělat třeba teďka z toho dížího jaro, takže prostě udělat si jarní detox, je to fantastický. Totální to příval asi energie. Jako pro vás to je do toho cvičení. Prostě opravdu se to co jíte, někdo jsem to viděla četla, je to fakt pravda. A nejenom, že se to jakoby odrazí na pleti, na vlasech, vůbec na kvalitě tady lidí, ale i na náladě. I na náladě, na tom, že člověk není unavený, že se mu líp spí třeba tak. Prostě je to prostě zná, takže nejenom jakoby zvenku, ale i zevnitř. To je fakt. A máte třeba nějakého favorita kosmetického z drogerie? Vy jste říkala, že máte ráda Dermako, tak já mám ráda i make-up, pěrtěnky, ale třeba nějaký produkt jako z drogerie, který byste doporučila čtenářkám třeba z té dekorativní kosmetiky, nějakého pro třeba nějakou barvu pěrtěnky nebo prostě já, něco na tom. Tak já, jako občas, když občas, myslím, že teď je doba toho jara, jmenuji třeba takovou fuksiovou barvu rtěnky. Takže se hezky udělá make-up a jenom taková třeba jedna linka,
a budou se zvýraznit ty rty, tak to prostě nejenom zvuklá bomba. Já se musím smát, protože mě psala jedna čtenářka, že právě vás někdy viděla v Praze a že jste měla na sobě takovou krásnou rtěnku. Vážně, a tak si jo. Přesně tak. A že se vás mám zeptat, co to bylo tady za odstín. Tak určitě to bylo Dermacol. A jsem smát. A tam hrozně najdete i fuxiový odstín. Těch rtěnek a odstínů tam je spousta, a ať to jsou ty tuší lipsticky nebo ty gelový, myslím si, že si každý přijde na svý, nevím, jsme teď úžasný, nebo pochody, my jsme jen otevírali právě v prosinci v Paládiu a moc mě ty obchody baví, ten koncept je fantastický, takový hravý, hodně barevný. Fakt se tam jako cítíte, tak víte, že tak se tam cítíte úplně, jako je to takový jiný. Jako fakt super, že jo? Úplně jako candy shop, fakt super. A zeptám se ještě, vy jste nakousla, že když jako se nemusíte líčit, takže jako běžný denní líčení třeba vypadá jak u vás? Asi jenom no moc ne, tak já nemám problém chodit na líčená. Třeba vlastně spolupracovníci nerezek jsou úplně totálně zvuklí, že chodím třeba na jednání zkusky na líčená, ne vždycky samozřejmě, kdy to situace vyžaduje, ale mojí práce se to jako rozhodující, že mám tolik, že jakoby nemám to potřebovat a jsem líná se nalíčit, opravdu jsem líná se nalíčit. Můžu si krémné, můžu se maximálně řasinka a zdravíčka a balzám na ty. Tak to je takový moje jako opravdu 10-5-minutový líčení na den, kdy je to. Ale pak samozřejmě, pak, když je zase příležitost, když je nějaký event nebo retkát, když jdu někam na plac, tak samozřejmě se to užívám. Ale vlastně jsem velmi málo jako líčím sama, to je pravda. Jako vyšla jsem ze cviku, ale jo, občas taky, když se dopozor, tak se to užívá. A sledujete, když jsme takhle těch blogů, jo, tak se tak jako zeptám, sledujete i třeba nějaký blogy kosmetický? Občas taky, ale teď je všechno, že jo, netnet, takže určitě to taky sleduju, ale nechta bys vypichovat úplně nějaký, ale třeba ten váš mě velmi sympatický. Opravdu, jo, když jo. Tak to děkuju, tak to mě ani nenapadlo, že ho znám, teda se přiznám, jako tak to mě potěšilo. A neuvažujete jako vy sama třeba o založení blogu? Ne, tak uvidíme, tak mě to je jenom otázka času, já mám současně obě tolik aktivit vedle práce v modelingu, teď jsem rozšiřuju obzory do toho, to je velmi časově náročné, samozřejmě taky, věnuju se svým nadaci ve svým volným čase. A taky ještě tak jako ráda cestuju, užívám si života, takže člověk se to musí hezky všechno zorganizovat, ale třeba do budoucna. Já si myslím, třeba do budoucna, jo, protože člověk taky zkusil nebo zkusil něco v rámci třeba krásy a pečování o sobě a tak dále. Velmi mě zajímají i alternativní věci, medicína, i alternativní přírodní pěstící věci, oleje, eterické oleje, aromaterapie. Uvidíme. A taky nasávám kde co i z těch svých cest. A to prostě zajímavé, třeba to jednou budu sdílet. Ty zkušenosti vlastně nějaký já si právě myslím, že už byste dopředu měla spoustu čtenářek, proto jako se tak snažím vás jako nasledovat myšlenky. Uvidíme, třeba časem jo, a i co se týká sportu, vůbec zdravýho životního stylu, tak je to opravdu oblast, která mě osobně velmi zajímá, která se vlastně sotožně zaplní svojí prací, profesí a i vlastně nadací, protože pohyb prodlužuje dlouhou věkost, opravdu oddaluje mnoho zdravotních problémů a můžu to potvrdit a mě to třeba vyřešil některý zdravotní problémy, úrazy a tak dále, kdy pravidelně se přeměním oddálila třeba operace nebo proč nějaký chirurgický výkon potom. Právě jsem nějak problémy s kolenem, na přiležování se mi stal úraz už někde v pubertě. A třeba pravidelně cvičím se fakt to prostě kolenu vypšala tolik, že jsem se oddálila operaci, jo, takže a pak to dlouho věkou se probuje aktivní, tak ty problémy třeba se stářem, nebo to přináším na stáře samozřejmě, tak to přichází mnohem později. Jsme tady narazili vlastně na tu nadaci a na to se spousta taky čtenářek ptalo. No. Ptala se teda, já jsem samozřejmě se to jako i vím, o co se jedná, ale abychom tak nějak přiblížili jako čtenářka. Co vlastně teda ta nadace vaše jako má za to, o co se jedná a taky hlavně, jak je možnost jako na ní přispět? Děkuju, to jsem ráda, že se ptáte.
tak nadace Krása pomoci se dlouhodobě zabývá péči o seniory. Vlastně zajišťujeme pro seniory moderní sociální služby, což je osobní asistence, pečovatelská služba, což jsou služby, které těm lidem umožňuje zůstat co nejdále doma se svojí rodinou. Veškeré projekty, podrobnosti a i jak podpořit najdete na našich stránkách krasapomoci.cz. Tam už tak byl odkaz. Určitě, děkuji moc. A děláme i během roku několik sbírek, děláme několik fundraisingových eventů a teď ten nejbližší bude 12. září, bude v Hradci Králové, má ještě to první charitativní open air festival. Bude to myslím, jeden z největších happeningů, kdy mladí interpreti budou pomáhat takhle ve velkém starším lidem. Je to rodinný festival pro rodiny s dětmi, pro všechny generace, všichni se přijdou na svý. Doufám, že bude krásný počasí, že to vyjde. Takže 12. září tam bude tolik možností, příležitostí, jak přispět, jak se dozvědět o tom, co podporujeme, jak to podporujeme, které projekty konkrétně, protože každý ten projekt tam bude mít svůj stán a bude tam představovat přesně konkrétně tu péči. Dokonce je možné se jedním přístrojem i vyzkoušet, jak se člověk cítí, když je třeba starý, mají takový přístroj, kde mám jakoby, přesně tak, dokonce i jakoby braille, kde opravdu nevidíte, jakoby na vodě mám pocit, že stranta a tak dále, aby se i ten mladý člověk dokázal cítit do role toho staršího člověka. Udělali jsme úžasnou osvětovou kampaň z jich do životní samoty, na kterou se můžete podívat na YouTube, která vlastně poukazuje na ten nejpalčivější problém seniorů, což je samota, vůbec jako nezájem okolí. Takže když se třeba vzpomenete na svých babičku s dědou, jestli je máte, nebo na někoho třeba nějaký staršího souseda, o kterém víte, že žije sám, když prostě jenom projevíte ten zájem, vidíte, že ty lidi prostě pohukře, už se to třeba odrazí i na tom jejich jako zdravotním vztahu, prostě fakt je to i o tom, není to jenom o té finanční pomoci. Takže buďte nejto otevřený oči a buďte prostě vnímavější okolí a věřte mi, že ty lidi mají co předat a jsou fakt úžasní a se od nich prostě učím do dneška a od svých prarodičů obzvlášť. Mně se právě strašně líbí, že ta nadace vaše je zaměřená na ty seniory, protože to zase nebývá tak úplně častý, ale vlastně mi to připadá, že jako moc tady těch z těch nadací anebo služeb není zase tolik jako u nás. Jste zmínila ten pohyb. A samozřejmě tam byla spousta otázek, jak si udržujete postavu a tak dále. To samozřejmě všechny zajímá, to je úplně jasné. A taky jsem se chtěla zeptat, protože vím, že jste v loni běžela vlastně těch pětkama, že jste tam zaběhla osobní rekord. Tak jestli ještě pokračujete v běhání, jestli chystáte na jaro nějaký nový osobní rekord? Teď je pravda, že jsem si trošičku dala pauzu přes tu zimu, protože jsem byla extrémně obtížná pracovně. Nebo úplně počasí, jako zimě neběhám. No, nejsem takový další běžec, že jako zimě bych dolíkla rukavice a vydala se prostě k zemrzlí v Vltavě, to ne. Ale teď už třeba dneska už tak jsem si říkal, ty možná jdou na Pečínci vyběhnout, to by nebylo špatný. Takže pomalu začnu trénovat zase, trénovat jsem na páse v posilovně, ale to je úplně jiný druh běhu, než prostě v terénu venku, to všichni víme, kdo běhají, tak to potvrdí, že to je úplně něco jiného, něčem jiným, je to mnohem příjemnější být venku v terénu, to fakt fantastický, ale jste na čerstvém vzduchu, je to super. A já cvičím, to je těžko popsat, já mám už takový zaběhnutý, osvědčený kombinace cvičení od svého trenéra Davida Baburka, prokládám to během, pořád tančím, občas ano, máme stále občas tak, nějaké krásné vystoupení s Honzou Onderem, takže Honzíkem času se vidíme na tréninku, takže teď například druhý nás čekají, dokonce dvě, takže se těším. No a to nejlepší pohyb, to je super, tím se spálí strašně moc a je to krásný, to bylo mi fakt vášení. Takže to máte hrozně v krvi ten tanec, jo? Jo, i sport, i jako sportovně se tam ty geny nějak fungujou, že to máme. Máme to nějakou novou výbavičku, jako oblečení? No, už to mám. Právě jsem chtěla novou kolekci pro Adidas. Mm-hmm. Vlastně je úplně zbrčně nová, jsou tam fantastické kousky, zase jsou trošku jinak barevně leděný. Není tak barevná, je spíš taková kuminější odstíny, ale dají se právě úžasně kombinovat s tou předešlou kolekcí. Takže si každý přijde na svý. Já ráda kombinuju, přesně tak. Mm-hmm.
A ta šedivá jde ke všemu, jo? Takže přesně takový kombinace, tam jsou vlastně skvělý, fantastický běžecký boty, úplně se upgradenutý level, takže ty už mám taky na sobě. Nohy jak bavlence a přitom běhu po trénování, to je potřeba to, jako kdo cvičí pravidelně, tak ví, že boty, když nejsou dobrý, tak je to prostě, to se nedá nic. A ráda plavu, jezdím na koni, to je taky úžasný, postavu by the way a šerm je fantastický, já jsem objevila. Šerm je nejsem žádný profík, ale párkrát jsem se to zkusila a musím říct, že to je fantastický na postavu, že to je fakt skvělý. To bych v životě neřekla. A co je taky takový trend, hlavně teda v zahraničí, v Čechách to není a uvidíme, třeba to sem přineseme, je kardiobar, vychází to vlastně, jsou tam prvky tance, baletu, trošičku, je to hodně kardio a trošku aerobik, ale vlastně cvičíte u baletní tyče. A jsou tam opravdu prvky jak z toho tance, tak i jako z baletních věcí a je to tam makačka, je to super, tam je stretching do toho. Já jsem potom vždycky měla jednu z nejlepších postav, prostě vždycky po kardiobar hodinách, všechny modelky, všechny zvířečky, New York Pele se tomu jedno a fakt to je hodina intenzivního cvičení a je to bombastický, máte potom krásný štíhlý svaly. Já bych to přirovnala józe, ale jakoby velmi jako power józe, jako velmi rychlý, energický, na super hudbu, prostě je to fantastické. Tak to se přiznám, že o tomhle jsem ještě neslyšela, tak to je zajímavá informace, vykupíme. A je teda jako jasný, že jste určitě strašně vytížená, ale když máte nějaký volný čas, tak se čtenářky hodně ptali, co děláte ve volném času, vás jako baví. Jak relaxuju? Tak buď to s přítelem, nebo s přáteli, nebo s rodinou, já se zásadně odkupuju. Ve svém volném čase jenom lidma, který mám rád, který mluví o mě a myslím, že to je obrovsky důležitý. Aby toho člověk dělal, aby byl v přírodě, aby trávil čas v přírodě, aby se šel projít, aby byl taky sám se sebou třeba občas, to je taky můžu, taky to potřeba. Miluji bylinky, teďka proti jarní únavě, to jsou fantastické kombinace čajů a tak. Takže vrátit se k přírodě, prostě k tomu božství přírody, protože tam má největší sílu. A je tam nejvíc bohatství. Tak já ještě možná s Rybolem poslední otázku. A to mě zajímalo, protože samozřejmě strašně hodně cestujete. A kde se vám třeba líbilo nejvíc, nebo kam byste se ještě chtěla podívat? Tak těch míst je víc. Zase bych nevybrala úplně jedno. Co mě třeba opouzilo na posto, my jsme natáčeli takový krátký dokument o právě nejstarších lidech na světě. A nejvyšší dlouhověkost je v Gruzii. Takže ta Gruzie je prostě fantastická právě v tom, že tam velmi silně funguje přírodní léčitelství. Problémy existují antibiotika, nic takového, lidi opravdu léčí. A vlastně hlavně oni ani nejsou nemocní. Oni opravdu vážně fyzicky velmi náročně pracují, dokud můžou do vysokého věku. Průměrný věk, fakt jako, my jsme se potkali zrovna, dělali jsme rozhovor, na kterým bylo nad 105 let, věřitelný, hodně nedávna stále jako fyzicky pracující, detailní lidi. Všechno si pěstují sami, mají prostě svý zvířata, svůj dobytek, všechno je vlastně bio. A v 105 letech ještě jsme tam dělali rozhovor a... Přesně tak. A vlastně tam jsem si uvědomila, jak je důležitý se vrátit k přírodě a čerpat z ní, protože ona pomáhá obrovsky, prostě je to úžasný zdroj a líbí se mi to, jak se k tomu teďka současný trendy vracej. Doufám, že to nebude jenom trend, který přijde a odejde, ale že se to trošku osvojí, jak teda ty starší, tak ty mladí lidi. Zdívám, co jsem se setkala zase s úžasnou takovou masérskou terapií, masáží třetího oka, což je úžasná spirituální záležitost, očistná, miluji jich, některý místa v Ázii, v Japonsku, byla prostě úžasný, to byla moje první pracovní cesta v 17 letech, takže to byl naprosto kulturní šok. Opočná z malého městečka do Tokia v 17 sama, tak to bylo... Dala to se hroznou odvahu? No, já do dneška si říkám, že to není možný, že jsem si to vůbec čepolila, že mi to dovolili naše a že jsem to zvládla. No, ale byla to úžasná ta škola života, to bylo fantastický, to bylo taky úplně úžasný start a to byla mi svort levou zadní, protože tam už fakt člověk musel být připravený.
a mě bylo vlastně 18 a děvčata byly třeba 17 starší. No právě, no. Takže fakt to Japonsko a tady ta drsná zkušenost, tříměsíční prostě pobyt v Japonsku pracovně na kontrakt s modelingovou agenturou, kdo to zažil, tak ví, tak jako žádný met, jo, žádný met, nikdo se tam s náma nemazal, fakt prostě jste musela profesionální, že ty Japonci jsou velmi jako kulturní a sofistikovaný a opravdu jsou pracovití, takže se prostě musela jako se přizpůsobit, jo. A já teda asi už budu zdržovat, poděkuji za rozhovor. A ještě úplně taková poslední věc, měla byste nějaký třeba vzkaz pro 14. Ať si užijou jaro, ať rozkvětají společně s jarem a ať si užívají života. Naplno. Tak kompromisně. Tak já strašně moc děkuju, bylo to hrozně příjemný rozhovor. Moc si vážím, že jste se takhle udělala čas. Děkuju, bylo to příjemný. Já se s váma loučím, mějte se hezky a zase někde příště. Ahoj. Ahoj. Děkuji, taky děkuju, super to bylo. Děkuju. Ahoj. Ahoj. My vás vítáme u dnešního videa a dneska si dáme Whisper Challenge. A spočívá to v tom, že jeden z nás bude mít sluchátka a druhý na něj bude mluvit a ten, kdo má sluchátka, tak